Takže předem bych chtěl říct, že ten začátek nebyl úplně nejlepší, proto tohle dělám jako intro malý. A tohle nebudu dělat často. Já vlastně plánuju ukazovat spíš jako na náhodním servu jakoby ty bugy a věci. A jo, už jde se video. Ahoj. A toto je již druhý díl z naší série, což znamená, že to je zlatý střed a v příštím díle už bude asi nová verze, nebo ještě příští díl, no to uvidíme. A dneska začíná noc, ale to není Dežbu. to co jsem chtěl, ale říct. Každopádně nevadí, dneska bych chtěl prozkoumat nějaký jeskyně. A jelikož bohužel nikdo tam nenapsal, jestli můžeme používat ty dupy nebo ne, tak je používat zatím nebudem, jelikož teďka to ne, ani nepotřebujeme tolik, protože máme toho ironu dost. No, mám to A dost. jdeme zpátky dovnitř, protože začíná noc. A jak již Ano. víte z předešlých dílů, tak noc tady v této hře není dobrá. Já si udělám pumpáč. Každopádně, děkujeme vám strašně moc za veškeré ohlasy, co jste zanechali na této v prvním díle. Jo, děkuji. A už je dobrá. Tady je uhlí v řezu, tak tady je ta lodička, já ji zničím, protože mi tady vadí. Tak. A dneska bych se chtěl zaměřit na průzkum tady toho terénu, což je první věc. A druhá věc je nějak postavit si, nebo začít stavit víc a pořádně ten baráček. Každopádně, doufám, že v dnešním dílu nebudou tolik hlasitý zvuky. Jo. A taky Ale tentokrát to je natáčeno na svůj kanál. ano. Takže uvidíte můj pohled. Ano. Pokud tak chcete. Já to dám teda zase do popisku videa. Možná tam dám odkaz přímo na to. Že bude stejně dřív než já, protože to asi nebude editovat. Uvidím. Ale já okamžitě, co to dotočím, tak to vydám. Ok, Teda mám nám udělat Alma. řekni to znovu, Železný. tu větu. Jestli mám udělat Alma. Okay. Ok, let's go. Případně do komentářů můžete napsat, co bychom měli udělat v těchto verzích. Kam třeba zajít, jestli znáte jednu takovou lokaci. Blackland asi už ví, o čem mluvím. Jo, Neříkej, neříkej to. jo, 12 milionů bloků fakt nechci jít, děkuju. Možná, ale pokud bychom jsme hráli legit, tak to nevím, jestli by bylo možný. Tam stěno dojít, než se to update na Minecraft Beta 1.8. Protože to byla nápověda, jak hodně velká. To nevadí. Každopádně, A tohle se natáčíme hnedka po streamu Subnautiky Below Zero, na kterém doufám, že pokud jste líbil, pokud jste, na kterým doufám, že pokud jste byli, tak se vám líbil. Pokud ne, tak rozhodně doporučuji se na něj podívat a také doporučuji se podívat na předchozí díl z této série, protože tam vlastně jsou veškeré základy. Jsou tam i ty bugy, které jsme ukazovali, a který možná během dnešního dílu dělat nebudeme. Pokud jo, tak to vystřihnu. pláčoval. Blackland. Dobrý. Takže tady máme uhlí, který se nevytěžil.
Já No hodil to jsem ti brnění, jo? já vím, já už mám na sobě. Jo, dobře, tak jo, ta kafa je ještě víc zvláštní a tam s tímhle. Tak, každopádně, dámy a pánové. Doufám, že se nedostanu k lávě. Jestli jo, tak můžeme udělat nedoprotakty, ale nás nikam neveme. Ale bude připravený. Ano. Mě zajímá, nenazel... půjdeme na Enderdraka hned po 1-0? Asi spíš ne. Nebo Jako... to necháme rozhodnout diváky. Vlastně my můžeme v 1-0 nebo v nějakých těch zvějších dvrzích a v 1-9 bylo přidáno to, že můžeš respawnovat Enderdraka, takže... by se mohl mít jako obě fighty, dřívější Enderdrag fight a po 1.9. Oni, jestli víš, tak to bylo aktualizovaný v 1.9. Bylo Tak to updatovaný. Napište to do chatu, do a je furt má. Já jsem v jeskyni. Ano, no to vím. Jo, jinak. Tady možná budou. Jo, jinak, další věc, kterou jsme minulý díl neřekli. A to je to, že v Alfie, pokud půjdete za Golorem, abych mu to taky ukázal. Tak tohle, hezujeme takhle, pokud budeme používat bugy, tak nesmíme používat bugy, který děláme schválně. Ale pokud se nám stane bug, který nemůžeme nějak jako ovlivnit, tak... Jako třeba tohle. Máš nějaký rozbitý item? No, rozbitý item? No úplně ne, ale krumpáč kamenej mám skoro rozbitý. No tak ho hoď na zem a vem ho zpátky do inventáře. Jo, takže... No jo, na to jsem vlastně úplně zapomněl. Takže tohle co taky dělat nebudeme, ať hrajeme legit. A zatím. pokud teda napíšete, aby jsme používali ty bugy, tak no, musíte to obsat, protože jinak nevíme. Jakože nám je to jedno, my taky, že jo, to chceme ukazovat, protože ty bugy jsou docela zajímavý. Hlavně ty knížky. Až ano. Budou. Knížka je nejlepší item. To je všechno z té jeskyně? Asi jo. Hele, ne, to je někam vede. Hele, slyšel jsem Pavolka. Jirpane, doufám, že slyšíte všechny moby. Jinak, já nevím... Ježišmarja. My ještě nevíme, kde se bude spawnovat Stronghold, až bude přidaný. Protože ona by se mohla stát, že bychom načetli všechny Strongholdy. A pak bychom se nemuseli do endu. A tady je lávový jezero, by the way. Nice. Ale slyšel jsem mě, jo? Aha. Protože vlastně, než v end portály byly generovány jakoby třeba několik tisíců po celém světě, tak původně před 1.9, myslím, tak byly jenom 3 Strongholdy, který byly tak 2000 pod. Takže by se mohlo stát, že by třeba jeden z těch Strongholdů by byl načten. Předtím, tím pádem by se nevygeneroval a... No. A ty asi víš co. Dobrá, tohle se byla velice unavující rozhovor. Ano. Já se těším na to, až se nám udělají chunk buildy. Protože to budeme... To pak můžeme říkat i, že máme Hellbrina ve světě. Ale ne, no, fakt lidi to používali. Když si myslel, že si myslel lidi v té době, že to byl Hellbrain. No, to mi připomíná jedno krásné video na tom kanále. Ale to bylo cringe. Takže pokud jste ještě to video neviděli o Herobrainovi na Black Mambovou kanále, tak doporučuju, protože... Jo, já jsem ho tak moc potkal, že...
jsem ani nenačetl svět předtím, aby já jsem se vůbec nějak načal svět, takže to bylo úplně legit. A tak jsem to pokazil, no. A ten edit to pokazil ještě víc, ale nechci to kritizovat, protože to jsem needitoval já, ale někdo jiný. A zajímavé vědět. Kudy se leze zpátky domů? Nevím. Kopat se nahoru? Jo, počkej. Ale to je taky bug, ne? Když si použijeme dvacet, půjdeme nahoru takhle. Nevím. Wow, tahle, Au. sorry. Tahle teď bude nudná bez těch hluků. Wow. Jinak, pokud do inventáře takhle, do toho crafting slotu si dáte item, tak vám zůstane v tom. Což, takže máte vlastně čtyři políčka navíc, pokud nemáte místo. Což nevím, jestli je bug, ale řekl bych, že ne. Každopádně, dámy a pánové, my jsme se teďka to drobíček ztratili tady, takže až najdeme východ, tak se vám ozveme. Takže my nemůžeme najít cestu domů. Jo, to jsme asi už 10 minut. Dámy a pánové, já už tady bludíme asi nevím jak dlouho, ale nemůžeme to najít. Máš dřevo vůbec? Nemám. Sakra, no. Nevykopeme se nahoru. Proč já mám ale ročky? Takže možná. Tak proto jsem položil ty loďky. Jo, takže jak to udělat, je to, že položíme očku. Ne, to ani nemusíme dělat, pokud vím v té verzi. Ač to zkusit. Tak. A já jsem nahoze. No hezky, Akorát já se tam tam máš nedostanu, ale. klona. Kterýho Tak nemůžu zabít. to očko rozbíjí. Počkej, já tam půjdu, já ti ukážu cestu. Už to mám, dobrý. Okay. Já to ohraničím hlínou. Jo, to bylo dobrý. Jinak, můžu si udělat sekeru železnou a můžu kácet dřevo. OK, dámy a pánové, našel jsem to. Ohraničil jsem to takhle hlínou, aby jsme věděli kudy a kam. A konečně pryč tady odsud. O můj bože, to trvalo hodiny. No, opravdu ne, ale trvalo to opravdu dlouho. Tak já se dostanu nahoru a tam se s váma uvidím. A taky byl bez cihá to očividně. OK, takže jsme tady. A tady to je zatresený. Jo, tady to bylo. A jo, ty díly to mě mohlo napadnout. Pardon, omlouvám se. Mám pocit, že Batman byl asi. Jinak já bych to udělal tak, že třeba příští díl by to byla poslední díl z této verze. A podle ohlasu bychom, že jo, využili toho bugu, aby se měl víc věcí. Třeba, že bychom našli diamanta. To. Protože to by byla, že jo, poslední příležitost si použít tyhle ty bugy. Samozřejmě není to posledně, kdy bychom mohli něco takového použít, ale nějakou dobu nebude moc používat nějaký zásadní duplikační bugy. Vlastně další, o kterém vím, který jde na multiplayer, je někde v betě na 6 na 7. Víš, že v Mega Beta na 7 je Piston Dupe. Nevím, jestli víš, o čem mluvím. Go, Momentálně si mi sežral jedno dřevo.
Ani se to neredupovalo. Každopádně. Nastává noc. Ano, a mám kůži, nice. Což není vůbec dobré. Máš nějaký cobblestone? Aha, dobrý, já mám stack, v pořádku. My máme nějaký cobblestone v těch doách. OK, každopádně, dáme a pánové. Tam jsou dva creepři na stromě. Jo, to je normální. A náš domeček se začíná pomaličku, ale jistě rýsovat. Takže tak za 20 dílů by to mohlo být hotové. Jakože celý se odsud odstěhujem. Stejně. No tak... Když se aktualizujeme, tak tohle nazveme Alpha House. Ano, budeme se tady pojmenovávat ty... Jo. ...baráky a budeme to tady mít jako památky. Akorát jedna věc, která mě zajímá, že půjdeme pokaždý, co se aktualizuje terén do nového terénu. Jakože já bych to udělal u některých, ale ne u všech. Třeba od beta 1.8, to jak jsem říkal mene, tak to bylo kontroverzní, aby nejenom kvůli hangru, ale ten terén se změnil a byl víc nudnej, jakoby. Bylo to víc oceán než terén. Jo. Podobalo se to víc terénu modernímu, ale... Blackombe, já tě nesnáším. Ale ty creepsy jsou extra OP v té verzi, prostě. Skvěle, on zalo zase. Já jo. No. Tak. Je další creeper? Dobrý, je po něm. Dobrý. Spider. Pojď sem. Oh.